Dámy a pánové, já jsem Preza, tohle je kanál Heavy Teddies a dnes mám pro vás úžasné video. Já původně tohle téma vůbec nechtěl nakusovat, říkal jsem si, jsou tady jiní, kteří už ho pokryli, například Katamurlok, Vizory nebo Princ princů z podnoží Strovex, ale nakonec ani já neodolal. Pokud vás tenhle fenomén doteď míjel, pokud nevíte, co je nanožka a ponožek, tak velice ve zkratce. Je to nejspíše tuzemský výtvor, který se tváří jakožto seriál z 80. let. To ale podle mě není to zásadní a není to to hlavní, to, jestli to je nebo není z 80. let. Podle mě bychom se spíš měli zaměřit na tu myšlenku, která je zatím. To je podle mě to nejhlavnější. Já nanožka a ponožku sleduju už nějakou tu dobu, ale doteď jsem se omezil jen na pár vět nebo desítek minut na streamu a na jeden stream se Strovexem, uznávám, ale tak nějak jsem oddaloval tu dobu, kdy natočím vlastní reakční video. Nanožka a ponožek mají krom YouTubeového kanálu, kde vycházejí všechna jejich videa, ještě Facebookovou stránku, kam se dá logicky, jakožto na jakoukoliv Facebookovou stránku, napsat zpráva. A jsou tací, co to dělají, co jim opravdu píšou. Já teda ne, protože se bojím a asi bych se probouzel každou noc ze snu a bál se, že mě najdou. Nicméně, co vím, tak těm, kteří píšou, tak oni neodpovídají. Což je asi logické, protože jak by ponožky mohly psát, ale OK. Nicméně dělají prý něco jiného. Jednou za čas pošlou zcela samovolně zprávu. Na nic nenavazující. Jen tak. Je to věta, věty, obrázek, video. No a naposledy napsali dvě slova. Ptej se. Někteří lidé to logicky odignorovali, protože si řekli, hele, tak jako když jsem se tě ptal já, tak jako neodpovíš, tak já ti teda jako taky nebudu odpovídat. Někteří ale odpověděli, protože měli v sobě tu naději, že když je teda autor vyzval, že jim i odpoví. No a neodpověděl. Nebo se to alespoň z začátku tak jevilo. Pak ale přišel Valentín 2018 a video Odpovídáme. No a v něm tohle. To, co jste právě viděli, byl fragment první části videa Odpovídáme. Celá ta část má asi minutu, je to přibližně polovina celého videa Odpovídáme. Já ji jsem záměrně nedával celou, protože pokud ji chcete vidět celou, tak můžete kliknout na odkaz, který je v popisku a podívat se. Já chtěl jenom, abyste přibližně věděli, o co tam šlo. Celá ta minutová část je vlastně víceméně takováhle. Jsou tam podobně sestříhané otázky a odpovědi. No a já už po zhlédnutí tady téhleté první části, já si říkal, tyjo, tady je tolik narážek, tolik možností nad čím přemýšlet, to je super, jdu se podívat do té úžasné skupiny Nanožka a ponožek diskuze, tam přece musí rozebírat každý frame toho videa, každou vteřinu, každou větu, tam z toho musí být uvytržení ještě víc než já, protože oni tím žijí. Přišel jsem tam a viděl jsem příspěvek za příspěvkem, jak tam lidi píšou věci typu, jo, to je jenom sestřih, jsme se nic nedozvěděli, co to je, jo, jsem zklamaný. Na druhou stranu díky bohu za to, protože tohle byl ten hlavní impuls, který mě vyprovokoval k tomu natočit tohle video. Víte, tohle video je zvláštní a zajímavé v několika ohledech. Za prvé je na něm dost jasně vidět, že ho stříhal někdo jiný, respektive možná ho stříhal ten samý člověk, ale stříhalo úplně jinak. Nejsou tam použité žádné efekty a tak dále, ale hlavní, a co spousta lidí považovalo za přiznání toho, že je celý ten seriál fake, jak oni říkají, respektive, že nebyl natočený v 80. letech, oni reagují na věci, které se staly dny, týdny, možná pár měsíců před vydáním toho videa. Jak se totiž v tom videu mohli vidět, jsou tam totiž výstřižky z té konverzace ze stránky Nanožka a ponožek. To znamená, že někdo teď sestříhal video. Ono se to zdá jako maličkost, ale ono to v rámci toho příběhu může být zásadní, protože spousta lidí to vzala jako důkaz, že to celé je fake, že se to nikdy nestalo a že se to v 80. letech nenatáčelo. Já si nemyslím, že to video bylo přiznání toho, že se to v 80. letech nenatáčelo. Já teda opakuju, že si nemyslím, že se to natáčelo v 80. letech a že mi to ani nepřijde důležité, ta informace, jestli to tak je nebo ne, ale nechte mě vysvětlit, jak to myslím. Já totiž mám pocit, že tohleto přiznání mělo odhalit trošku něco jiného. Protože podle mě to, že to někdo sestříhal dnes, neznamená nutně, že ten seriál nemohl vzniknout v 80. letech. Víte, já vám záměrně nechci říkat, co si myslím. Nechci vám prozrazovat svoje teorie, svoje teze a tak dále,
Já nechci, aby tohle byla další reakce, ve které vám youtuber vymluví svými hypotézami díru do hlavy. Já se chci zahrát na takového Sokrata. Chci vám položit otázky, nasměrovat vás určitým směrem a pak doufat, že si odpovíte, no, dejme tomu správně, což je možná trošku egoistická diktatura, ale to nevadí. Každopádně, mimochodem, já nechci vůbec tvrdit, že reakce, ve kterých vám youtuber říká svůj názor, své hypotézy, jako to například dělají zmíněný strovek, jsou špatně. Naopak, já sám si je rád vyslechnu, protože mě občas napadnou nějaké moje vlastní teze, nebo se mi některé vyvrátí, nebo naopak potvrdí. Já jen chci říct, že to není to, co tady chci dělat dnes, protože bych byl jen jeden z dalších. Prostě na to jsou jiní, já chci dělat tohle. Takže vám neřeknu, co si myslím o té první části, nebo co si myslím, že jsem se dozvěděl, jenom vám řeknu a dám takovou radu. Jednoduše pozorně čtěte, jak stojí ty položené otázky a jaké jsou odpovědi. Já si myslím, že se možná dozvíte víc, než jste si mysleli, že můžete. No a s tou druhou částí to podle mě bude dost podobné. Víte, ona na první pohled vypadá jako nějaká náhodná změť různých pasáží z videí, které reagují na Nanoška a Ponožku, ale já si ji interpretuju tak, že pokud opravdu dáváte pozor a posloucháte, co ti lidé v těch pasážích říkají, v těch jednotlivých úsecích, podle mě se dá najít několik skrytých indicí, těžko říct, jednu za všechny, abyste neříkali, že jsem jenom takový ten člověk, který říká, já něco vím a nic nepovím. Hned na začátku je Katamurlok, který říká, z tuzemska nám creepypast nepochází až jako tolik. Což je podle mě mnohem větší důkaz toho, že ten seriál nevznikl v 80. letech, než to, že to někdo teďka nastříhal jinak a že tam dal věci, které jsou současné, protože prostě to holt někdo jenom nastříhal dnes. To neznamená, že ty věci nemohl najít a nemohly být z 80. let, ale tahle věta o tom, že se jedná o creepypastu, to je podle mě mnohem větší důkaz nebo vodítko k tomu, že celá ta věc je jen creepypasta, respektive ARG. Vidíte? Stačí jen poslouchat. Já samozřejmě nejsem neomylný, takže pokud jste si tuhle část interpretovali jinak, nebo se mnou chcete podělit o nějakou vlastní tezi, interpretaci, teorii, polemiku, prostě o cokoliv, můžete tak udělat dole v komentářích nebo na mé facebookové stránce Heavy Teddies. S chutí do toho. Doufám, že jsem alespoň trošku vzbudil váš zájem v tomhle projektu. To je podle mě na celém tom projektu úplně to nejhezčí, ta možnost přemýšlet nad tím, jak to vlastně všechno je, ačkoliv chápu, že jsou tady lidé, kteří jednoduše chtějí být jenom jaksi přijímači teorií jiných. Pro takové jsou tady lidé jako například Strovex. S chutí do toho. Jsem zvědavý, jestli se vrátí ty klasické epizody, protože od epizody 5 jsme tady vlastně žádnou klasickou neměli. Po ní totiž následovaly 3 videa, která byla úplně o něčem jiném, nebo respektive byly úplně jinak postavena. Nejprve tady bylo Nano 2, což je ten díl, kdy se objevila ta nová postava, o které nikdo nevěděl, kdo to je, a pronesla ta památná slova. Teď nám roste pomůžku. Mimochodem, tohle je podle mě jedna z těch otázek, na kterou video Odpovídáme opravdu odpovědělo, a taky jedna z těch otázek nebo odpovědí, kterou pochopila většina, protože tohle byla jedna z mála věcí, které jsem opravdu v té skupině Nanoška a Ponožek diskuze viděl. Jednoduše, většina z nás i díky tomuhle videu došla k závěru, že M je Ponožkova matka. Na Vánoce pak vyšlo video Vánoce ze sklepového podnoží a teď na Valentína Odpovídáme. Ani jedno z toho nebyla klasická epizoda a ani v jednom z těch videí vlastně nebyla Nanoška, když tam nepočítáme Vánoce ze sklepového podnoží, tam myslím byla nakreslena. A nebo samozřejmě v Odpovídáme byly nějaké ty staré záběry. Víte, já myslel, že mi bude stačit, když natočím tady tohleto video, vydám ho a že jednoduše ty věci k vám pošlu a že vám to dojde, ale já si teď mezi natočením té první části a téhle části procházel skupinu a poté, co tam vidím všechny ty věci kolem pana Ponožka, já už to mám prostě dost, já už se na to nemůžu koukat. Omlouvám se, M, omlouvám se, ale prostě já hraju na nožku. Já chápu, že vám to teď asi připadá jako vtip, chápu to, ale věřte mi, je to tak,
opravdu souvisím se sklepovým podnožím. Pokud vám přijde, že Nanoška má jiný hlas než já, takový dívčí, tak je to tím, že jsme na ní museli použít 6 filtrů. Pokud vím, tak původně měla Nanošku hrát nějaká dívka, ale oni jich měli snad dokonce několik, ale žádná neodpovídala jejich ideálům. Až nakonec, když slyšeli jedno moje video, respektive viděli, ale byl v něm jenom můj hlas, tak si řekli, takhle zní naše ponožka. Teda Nanoška. A napsali mi. Nejhorší na tom je, že jsem musel přežít všechny ty chvíle, kdy se na Birkeho valily ty otázky, ty jsi autor, a já musel mlčet, protože jsem byl vázaný smlouvou. Nemohl jsem to říct, protože kdybych cokoliv z tohohle prozradil, tak bych měl problémy, ale víte co? Mně už je to jedno. Mně je to fuk. Já kolem sebe pořád vidím nějaký zprávy. Pan Ponožek, já jsem slavný, já jsem pan Kronika, je to Birke, je zatím Birke. Prostě už mě to nebaví, dámy a pánové, já jsem Nanoška. Já, ne nějaká Mája nebo kdo, já jsem Nanoška. Prostě já jsem Nanoška, jestli chcete si s někým psát o seriálu, píšte si se mnou, já vím všechno. Autorkou je Martina Čechová, Strovex to dělal kvůli prachům. Jo, mimochodem, Strovex je Ponožek, jestli to nevíte. Jo, jen tak jako mezi náma. Teda takhle, nevím úplně všechno, protože mi jenom dávali text. Já jsem se s ním vlastně ani nějak jako nebavil o tom, kam ten seriál směřuje. To je taky důvod, proč se v tom seriálu Nanoška už neobjevuje. Já se s ním hádám už nějakou dobu, já už se chtěl dávno přiznat. Já jsem chtěl tu slávu, sakra, já chci svůj fame. Já nechci být nikdy zavřený ve sklepě, doslova, metaforicky, je mi to úplně jedno. Já chci svůj fame. Strovek zdržel dlouho, je to fajn, jo? Ale zas na druhou stranu, on vyžral to lepší. Já měl držet hubu. Měl jsem držet hubu a když jsem náhodou, jako občas na streamu něco řekl, tak hnedka ty, že tě vyměníme. Ale Strovek si o tom točil jednu reakci za druhou, protože to byl Martinin miláček, no jo. Hlavně, že Strovek se na tom vydělával YouTube money a já když chtěl udělat jeden stream, tak tam musel být kdo? Strovex. Nemohl jsem si udělat vlastní stream. Ne. Konec, dámy a pánové, takže je to takhle, já jsem prostě Nanoška, Strovex je Ponožek, je to venku, je mi úplně jedno, jak to bude pokračovat, je mi jedno, že jsem to podělal, konec, zvonec, nazdar, jo? Prostě, vy jste mě vyhodili kvůli tomu, že jsem se začal moc kopat, ha? Tak jo, dámy a pánové, a teď bez obrazu a bez lží. Pokud jste dokoukali až sem, tak vám chci prozradit jednu zásadní informaci. Nejsem Nanoška. Smyslem tady tohohle videa bylo to, že jsem chtěl upozornit na jeden nešvar, který mě i Strovexe, který mimochodem není Ponožek, ačkoliv co já vím, dost štve. Jde o to, že po vydání posledního videa Odpovídáme se ve skupině Nanoška a Ponožek diskuze rozmohl takový, no nešvar, já to asi nemůžu jinak říct. Jde o to, že si tam spousta lidí začala hrát na tvůrce. Někteří zněli pseudointelektuálně, pseudotajemně, někteří dokonce zakládali profily pana Ponožka, ačkoliv s každým dalším screenem bylo jasné, že tenhle člověk, pan Ponožek, nemá se seriálem vůbec nic společného, stejně jako ostatní, kteří tvrdili, že něco mají. Smyslem tady tohle mělo být vám ukázat, že to, že někdo něco na internetu řekne, neznamená, že je to pravda. Možná si říkáte prézo, ale tak nám bylo hnedka jasný, že si děláš legraci, to bylo poznat. No, víte, já jsem si taky jako myslel, že je poznat, když si někdo dělá jasnou legraci. Než jsem do diskuze Nanoška a Ponožek hodil tenhle příspěvek. Když jsem tak procházel různé teorie o tom, že za vším někdo z těch reagujících v dnešním videu, začal jsem pátrat. Nejvíc na tohle téma točí Robin Strovex. Co když chce jen zoufale zviditelnit svůj kanál a zároveň i tenhle projekt? Navíc je v dnešním videu použito nejvíc záběrů právě z jeho videí. Jenže to není vše. Robin Strovex byl několikrát spatřen, jak si venku pochoduje v ponožkách. Chcete víc vodítek? Máte je mít. Jména Strovex a Ponožek mají stejný počet písmen. Strovex i sklepové podnoží začíná na písmeno S.
Tolik stop vedlo stejným směrem a vše do sebe začalo zapadat. Zbývalo poslední. Zeptat se Viktora Štryboga. Protože ten ví přece všechno a jediným pohledem na video okamžitě neomylně odhalí autora. Poslal jsem mu dnes vydané na nožka a ponožek video. Chvíli se nic nedělo. A pak? Pak přišla odpověď, jejíž screen přidávám v příloze. Jak jsme mohli být tak slepí? Dámy a pánové, nevěřil by se tomu. Ale i z tohohle příspěvku, který sám o sobě reagoval na to, že někdy lidé dělají i z malých náznaků jasné závěry, byli lidé, co tomu věřili. Byli lidé, co začali Strovexovi psát, aby se přiznal, že to nikomu neřeknou. Já vím, že to byla menšina, ale bylo to u příspěvku, kde bylo jasně pochopitelné, že je to vtip. O to víc je samozřejmé, že u příspěvků, které se tváří o něco, dejme tomu, seriózněji, je to procento větší. Ne každý, kdo zní tajemně, pseudochytře nebo umí trochu s Photoshopem, musí být součástí sklepového podnoží. Mějte se moc krásně, doufám, že jsme se pochopili a pokud se vám tohle video líbilo, nebo pokud byste chtěli další video o nanožce a ponožkovi bez těch vymyšlených částí o tom, že jsem nanožka, tak dejte like, dejte komentář, odběr a určitě se uvidíme zase u nějakého dalšího tématu nebo na streamech. Streamujeme víceméně každý den, jo, mimochodem. Dobrou noc. Jo, a pokud jste viděli video od Pixeloréze Marku Boy, tak to je o mně. Vždycky jsem chtěl být slavnej. I když nevím, jestli zrovna takhle. Dobrou noc.